Dobré ráno, já vás vítám u svého úplně prvního videa a rozhodla jsem se ho natočit jako takový, jdeme tomu vlog. Bude to minimálně víkendový vlog, jelikož máme sobotu 1. června. Říkám si, je to i takový pěkný datum na zahájení. Je 6 hodin ráno, já jsem před chvíličkou vstala. Je to tady trošičku jak po výbuchu, ale akorát se balím a chystám se, že mě v 7 vyzvedne kamarádka a frčíme na ještě 24, což je pěšický závod, kdy 24 hodin běháte kolem Ještědu. Počasí nám moc nepřeje, prší, jsou bouřky, takže uvidíme, jak to půjde. Nebudeme to určitě hnát na krev, nejsme nějaký super běžci, nebo že bychom se nebáli bouřky nebo něco podobného. Ale určitě se těším, byli jsme loni spolu poprvé a byl to fajn zážitek, tak uvidíme jak letos. V posteli mi zatím spinká malej, pro kterýho se za půl hodinky staví expertka, jako teda jeho tatínka žena a my pofrčíme. Takže určitě se uvidíme v dalším stopu, ať už přímo na Ještědu nebo ještě tady. Víš jo? Tak my jsme si nadávali ty ponče. No ale jsem ráda, že jsem si to nadala, to je když jsme byli. Tak, jak jsem slibila, já zdravím z Ještědu. Počasí nám teda úplně nevyšlo, ale ty výhledy. Tak, já jsem akorát vylezla nahoru pod Ještěd. Nevím, jestli bude vidět, aspoň trošku. A mám za sebou tu nejhorší část trasy, což je to stoupání nahoru k Ještědu. Je to 2,5 kilometru a vlastně ta nejtěžší část trasy. Výhled takový, jaký je. Každopádně jsme tu za skvělý čas. Hezky jsme zaparkovali. Teď čekám partečka, až vyleze sem nahoru a zkusíme kousek běžet. Počasí by se mělo trošičku zlepšit. A dneska po druhé od Ještědu. A teď jsem akorát vylezla po druhý k Ještědu. Konečně přestalo pršet, aspoň na chvíli, tak vám ukážu tu nádheru. Tak to vypadá fakt parádně, ale první kolo jsme s Míšou dali celý jenom v ponču, protože nehorázně pršelo. Tam koukám letí dron, tak úžasný. A já jdu pokračovat, tak zatím. No není to nádhera, když konečně neprší. Tak, já jsem teda po druhý vylezla k Ještědu, teď už peláším dolů, nebo peláším, spíš se projdu. A je to fakt úžasný. Teď se vyčasilo a je fakt nádherně, ty mraky, výhledy, je to fakt skvělý. Ty trasy, to je opravdu rozbahněný trail, takže občas to stojí za to, ale běhat v krásném počasí umí každý. Takže se kousnout a překonat nějaké své hranice. A jdeme to, za mnou už někdo funí, tak já nebudu trpčit a vypínám to. Tak, natočím vám trochu ty krásné tratě. A tohle je ale fakt krásný, protože až vám ukážu nějaký záběr z trasy v lese, tak to opravdu vypadá, kdyby si tam rostlo stát divokých prasovaný v tom běhali. Boty držej, nohy držej, takže ideální. Tak já mám po druhém kole, teď jsem akorát v depu, v Buňce, kterou jsme si tady pronajali v depu. Loni jsme byli ve stanu, byli jsme tvrďáka takzvaně, ale letos jsme si to vypustili a jsem fakt ráda, že jsem dala na kamarádku, protože to počasí, ale to jsem fakt ráda za to, že jsme tady. Je tady funkční topení, takže si člověk na to aspoň hodí po každém kole boty a propocený tričko.
A teď si budu dát akorát čaj, to je. Který jsem si dala načepovala, je tam super občerstvený, dala jsem si melon se solí, což je úplně skvělý. Jednak na hydrataci a ta sůl vám pomůže jako prevence křečí. Samozřejmě, když člověk ještě používá nějaký minerály, magnézko a podobně. Ale je takový svůj kutloch. Vodu s glutamin na regeneraci a jdu si dát sváču, což tady mám rýžovou proteinovou kaši, 40 gramů rýžovky, 25 proteinů, hořká čokoláda, banán, nějaké lesní ovoce, sůl a skořice. A potom na zahřátí tady mám tady ten kurkuma shot. Tenhle ten je od Funger a je to zázvor kurkuma. Já jsem na to zvědavá, měla jsem tady ten jenom vlastně z Lidlu, kde tady ty shoty prodávají. A tady na ten jsem natrefila v drogerii Max. Max je lékárna, v drogerii DM. A tak jsem se rozhodla si ho koupit a vyzkouším. Určitě to bude fajn. Můj výzor už je takový, jaký je. Mám za sebou aktuálně v nohou nějakých 33 000 kroků. Třeba nějakých 20 km. A tak teď už se bude pomaličku smrákat. Takže já se jdu dát teď chill, nohy nahoru, osušit věci a potom bych chtěla dneska ještě stihnout jedno kolo. Nebudu to přehánět, věk je takový, jaký je a nejsem nějaký super trénovaný jedinec na ten druh závodu, ale je to zase něco úplně jiného a ta atmosféra je tady fakt jako skvělá. A jak se říká, v krásném počasí umí běhat každý, ale tady to je fakt jakoby výzva a jde spíš o to pokořit nějaký svoje vnitřní v úzovkách démony a svoje přesvědčení a kousnout se. Takže já si dát relax, nohy nahoru a pak zase se ozvu. Tak po takovém kapálu se teď leze. Světlušky a tamhle už na mě kouká Ještět. Tak, já vás zdravím. Je neděle 2. června, nějaký po 12. dopoledne. Já už jsem doma, zpátky v Chrudimi. Přijela jsem ze závodu, přivezla jsem si takovouhle krásnou medaili. Už mám teda druhou, jednu z Loňska, je tam krásně, mají tam vyrytý vlastně délku toho okruhu a vystoupané metry, to převýšení během toho jednoho kola. Bylo hrozný počasí, to první kolo nám teda propršelo, to jsme to opravdu jenom prošli, protože nebyli jsme schopni běžet, když se nám to úplně podkuzovalo pod nohama. Měli jsme s Míšou ponča a brali jsme to jako takovou spíš turistický okruh. Druhý kolo, to jsem si zaběhla, to jsem měla radost, to jsem měla za nějaké 2 hodiny, to bylo skvělé. A to třetí kolo, to jsem šla v noci a to nebylo vidět na krok, mlha byla, doopravdy bylo to tam ty cesty v těch lesech, bylo to, jak když jdete prostě korytem vyrytým od prasat, bylo to hrozný, až jsem se jakoby fakt jako místy bála. Ani ne, že jsem šla ve tmě sama, to vůbec ne, to jakoby z toho jsem obavy neměla, ale měla jsem obavy z toho, že si tam podvrknu nohu a něco si udělám, což teď v té přípravě na závody a vůbec k tomu, co mě čeká na podzim, k tomu třeba časem, tak úplně nechci, abych musela řešit nějaký výrony nebo něco s kolenem a podobně. Takže z toho jsem měla fakt respekt, to kolo jsem šla fakt 3 hodiny a měla jsem z toho dost, protože doopravdy jsem se musela opět bedlivě soustředit na každý krok. A ta čelovka, kterou jsem měla, doopravdy úplně to nebylo takový, jaký bych si představovala. Nejsem žádný profík, který by na to měl nakoupeno x drahých věcí, ale beru to jako takový hobby. Vypadám tak, jak vypadám. Ještě bych si ale chtěla jít dát vršek těla a potom mám nějaké povinnosti. Potřebuji zajet pro neteř, která je teď jakoby u mamky a vezu jí zítra ráno na školu.
přírodě. Takže to potřebuju, ale ještě jsem vám chtěla ukázat. Přišel mě balíček a tak si ho budeme rozbalit. Tak jsem zpět. Přišel mě teda balíček, já jsem se ho byla rozdělat a závodnice asi tu krabici moc dobře znají, takže se na to jdem kouknout. A já si teda asi otočím kameru, uvidíte můj krásně opatlaný stůl, byl na něm přilepený sliz přes noc a udělal tam takovou krásný barevný fleky, tak se neděste. Tak, já jsem si teda otočila kameru a jdu rozdělat tu nádheru. Tak, pytliček na bodky a objednala jsem si teda nový pouzovací bodky, protože ty moje mi jsou velký. A jak se začíná smrskávat ta nožka. A hlavně tady ty. Já teď přesně nevím, jak se jmenuje úplně tady ten typ. Nějaký koktejl. Každopádně, oni by měli mít, máme na doporučení Renaty Součkový, ke který chodím na Plzeň. Oni mají takovýhle, no ten nádhera, mají takovou úplně úžasnou houpací tu platformu. A mělo by to dělat úplně jiný styl chůze. Takže jsem na ně zvědavá. Dneska si zkoušet nebudu, protože ty nohy mám úplně zrychtovaný z toho běhu. Každopádně je to jedna velká nádhera. Tak já doufám, že mi budou. A už se těším, až si je vyzkouším. Asi zítra na report se s nima zkusím cvaknout fotku. Takže to sem dám určitě taky. Tak ještě jsem si řekla, že bych vám vlastně mohla ukázat, co si míchám jako předtréninkovku do fitka. Začínám vždycky tady tím bohemotem, pre-workoutem, který máme od našeho Real Farmu. Kdyby někdo měl zájem ochutnat to koštovat, určitě doporučuji, je fakt skvělý, stačí když tak napsat. Přihodím si tam trochu citronu od Proaktivu a tady od toho našeho Real Farmu i beta-alanin. Dávám kreatin, nesmí chybět stůl a normálně ho tam necpu, ale dneska se fakt cítím úplně strašně, takže si tam dám, zavostři se, i glutamin. Všechno je s příchutěma, myslím, takže to ve finále bude jedna velká myšmaš příchuť, ale důležité je, že to splní účel. Já si budu namíchat a razím. Tak a tady už mám připravenou snídaní, jsou to 3 vajíčka, šunka, okurka. Správně bych měla mít celozrnný toast, ale ty mě bohužel došly, musím koupit. A tady mám kávu v takovémhle úžasném hrníčku, pardon, musím přehodit, na kterém je napsáno nejlepší maminka ze všech. Dostala jsem to ke dní matek, tak z ní mám strašnou radost. Já jdu posnídat, jdu na sebe nahodit nějaký obličej a frčíme. Jdu za fyzioterapeutem, takže nějaký update zase podám. Zatím pa. Tak, je 10:45. My jsme s malým akorát v Borohrádku, kam jsem jela teda za fyzioterapeutem. A proto vypadám tak, jak vypadám, protože masíroval a je to vždycky docela rachot. Každopádně to rozmasírování, protažení kyčlí bylo to úplně skvělý, měla jsem kyčle dost zrychtovaný, potom ještě jdu, ale tohle si myslím, že mě dost pomohlo. Ty záda jsou teď rozbolavělý, jasný, ale vždycky v tom dlouhodobém horizontu je to strašně fajn. My teď cvačíme, malej. Co papáš, Damičku? Dami, co papáš dobrýho? Damčo! Damčo! Ty se mnou nemluvíš. Co bude chce povídat. Každopádně já mám tady druhý jídlo dne, rest day, to jsou brambory, 90 gramů kuřecího, zelenina, mám tam trochu nakedaného kečupu a to si jdu baštit. Malý teda má toustíky, šunka, sýr, zelenina, klasika. A teď frčím do Pardubic, kde jdeme nakoupit dojpu. A ještě jsem si koupila tady na takový místní benzince
která fakt jako v tom Borohrádku není to nic, nějaká, nevím ani značku, ty benzinky, co to je za brand, ale mají tady vždycky takový energiáky, který normálně nikde na benzince nekoupíte. Takže já jsem se tady koupila něco na podbuzení a potom frčím dolů a za mamkou. Takže vám potom ukážu další jídlo a v tuto chvilku je to také všecko. Tak a slíbila jsem nějakou ukázku jídel, tak tady máte. Já mám 4 tady ty stejné kašičky s tou čokoládou nahoře. Tak to jsou předtréninkové kaše, je v tom rýžová kaše namíchaná s pohankou, banán, protein, sůl, kořice a nahoře hořká čokoláda. Tady mám kaši v netréninkový den, která je s oříškama. Potom netréninkový den tady mám jako jedno z jídel mozzarellu, rýži, zeleninu. V netréninkový den tvaroh, ořechy, ovoce. Malý moment. Ano, Dami? Vezmi si Áju, ano. Ája je morček. Vem si ten z koupelny, ano? Potom tady mám hotové kuřecí masko, pardon, dělala jsem si tenkrát krutí a hovězí burgeříky. V lednici mám ze včerejška připravenou uvařenou rýži a ano, do toho můžeš dát Ájo. V lednici mám uvařenou rýži a brambory. Teď už jenom to vlastně smíchat tak, jak to k sobě patří. K něčemu se přidává olivový olej, k něčemu kysané zelí. Takže tak. Dneska je netréninkový den, takže vlastně už jenom tohle z toho mi zbývá spapat. Dneska to bude takové hladové, ale i tyto dny jsou dle trenéra potřeba. Takže jakoby u nich trošičku trpím, ale na tohle se vždycky těším. Je to hovězí do 10% tuku, takže tak. Dobrá, takže v tuto chvíli všecko a já se zase neohlásím, uvidím, co vymyslím. Takže zatím, pa. Vytáhni záda, více sedni do kyčle. Pravý loket si hlídej, aby tě naletělo pravý rameno nahoru.